Hezký podvečer. Dneska si ukážeme, jak si připravíme marinádu na krevety v koriandru a pak je šoupneme na grill. A pak si taky ukážeme, jak se takový krevety loupou, protože to jsem vám slíbila už asi před půl rokem a ještě jsem to nesplnila. Takže máme tady něco kolem kila krevet. Tyhle ty jsou předvařený, dají se koupit v Tesku. A nebo je dobrý prostě zajít do nějaký tržnice nebo do Makráku, pokud se tam krevety čerství. Na marinádu budeme potřebovat olivový olej, který mám tady, koriandr, sůl, čerstvý mletej pepř, chili papričky a limetovou šťávu a česnek. Přidáme tam trochu citronové trávy, která je strašně bezva. Takže nejdřív asi si nasekáme česnek. Dáme ho tam takový 4 stroužky, kde má jak rád. Stačí posekat takhle na hrubo, aby jenom chytla ta marináda chuť. Si vezmeme kvalitní olivový olej a do té marinády na to kilo krevet ho tam dáme asi, nevím, třeba 5 lžic. Tak nějak vytvoříme takovou prima emulzi. Vidíte ten grill za mnou? Ten oheň? To je úžasný. A bude to tady za chvíli strašně vonět. Takže dáme 1, 2, 3, 4, 5. Tak. To je úžasné. Výborně. Do toho mačkáme půlku limety. To je zajímavé, že limety nemají pecku, co? Viděli jste někdy v limetě pecku? Míšo? Jo, ty jo? To jsou věci, člověče. Tak vidíte to. Člověk se pořád učí. Tak. A pak tam nasekáme tu citronovou trávu. Z citronové trávy se většinou používají a jenom tyhle ty, chcete-li začátky nebo konce, zkrátka ty paličky. Ten vždycky se po umytí sloupne ta vrchní vrstva, která je tvrdší. Tak. A ty konce se potom ukrojej a najemno ji nasekáme do té marinády. Si dáme pryč, takhle ukrojíme konec. Tak. A aby se nám dobře ta citronová tráva rozvonila, tak ji buď takhle hřbetem toho nože můžeme poplácat, anebo ji takhle jako zmáčknem. No, pak si ji prokrojíme a nasekáme. Tak nějak, jak se nám to povede. Jo? Tak, tohle to už ne. To už dáme pryč. Tak to je jedna, která možná bude asi stačit. Česnek tam máme. Teď už jenom zbývá trocha soli. Ty krevety jsou... Jehle, vlak! Trocha čerstvýho mletýho pepře. Slyšíme se? Tak, dáme tam jednu chili papričku, protože to tentokrát budou jíst i děti. No, mimochodem jsem na fantastickém místě. Včera skončil můj 3měsíční pracovní maraton a já jsem odjela do jedné báječné vesnice k ještě báječnějším lidem. A podívejte se, co tady můžu všechno dělat. Jo. Myslím, že už se nikdy nevrátím do Prahy, spíš ne. Jo, a jelikož to teda budou jíst děti, tak čili papričku dáme takhle jenom jednu, ono to nebude moc ostrý. A kdo chce víc, samozřejmě dá víc, a kdo nemá čili papričku, tak tam nedá vůbec nic. Tak, pak si posekáme koriandr a vlastně tím je dílo hotový. A když si to takhle trošku rozmícháme, takový se, jak to vypadá, jo. Já bych tam dala ještě trochu té limety. Protože
citrusové šťávy všeobecně s rybama, darama moře a tak dále. Jdou úplně fantasticky dohromady. Tak, takovouhle konzistenci nějakou by to mohlo mít. Tak vezmeme ten koriandr. Šoupneme to do té misky s ostatním ingrediencím. Tak, vezmeme si mísu s krevetama a prostě to tam všechno takhle vylijeme. Rukama to promícháme, dejte si bacha ty krevety, když je máte i s hlavama. Tak oni tady mají takový ty bodce na těch hlavičkách, není to moc pěkný pohled. A ty jsou ostrý, tak opatrně. Tak, takhle si to hezky promícháme. A dáme to uležet do lednice, nevím, třeba na hoďku dvě, podle toho, jak máte čas. My ho myslím moc nemáme, protože máme strašný hlad. Tak mám dojem, že půjdou rovnou. Tak jo, to je celý.